A nakonec možná teda ještě, kdybyste doplnil teda, co jste narážil, a to je jeho jaksi misionářská horlivost. Rozhodně to je asi teda poslední klad, který by šlo Vojtěchovi přičítat, a to je to, že byl horlivý misionářem. On teda nakonec zahynul mezi pohanskými Prusy. Tak já jsem se to tak vždycky učil, jako mučedník, mučednickou smrtí. Nicméně my máme vlastně velmi dobré prameny o tom, jakým způsobem zahynul oba vlastně jeho legendisté, kteří psali těsně po jeho smrti, Jan Kamparius a Bruno Skvěrfurtu, tak komunikovali s člověkem, který ho tam přímo doprovázel, takže to máme velmi dobrou zprávu. A to, co víme vlastně, na rozdíl od jiných misionářů, které známe teda z raně středověké Evropy, jako byl svatý Ansgard, nebo svatý Willibord, nebo Bonifác, jo, a další postavy, které opravdu se pokoušely o systematickou christianizaci těch oblastí, tak Vojtěch se těšil na svou mučednickou smrt. A skutečně v těch legend nijak nevyplývá, že by se pokoušel rozvíjet nějaký misionářský systém, ale on prostě jenom čekal, kdy padne ta sekera nebo ten meč prostě. A ty legendy to líčí, že teda nejprve tam přišli ti pohané. On říkali mu, ať jde pryč. Jo? Oni, se k němu chovali v podstatě. Velmi korektně, jo? Oni řekli, víte co, když odejdete pryč, vám se nic nestane. Oni nakonec, to je zase další mýtus, který je vlastně vždycky takovým tím zrcadlovým obrazem těch, který mají být svědci, tak je ten negativní obraz těch pohanů, ale to byly velmi tolerantní společnosti, to víme dneska bezpečně. A kdybychom měli spočítat množství misionářů, kteří byli zabiti v těch severních částech Evropy, tak to máme tak na prstech jedné ruky a prošli tam a desítky, stovky lidí. No a ten Vojtěch skutečně, on pravděpodobně vystoupil někde na nějakém, on se tam říká na sněmu, ale my víme, že většinou tyhle ty sněmové instituce tak byly přímo spojeny s kultovními okrsky, takže on jim pravděpodobně vlezl přímo do toho pohanského háje a tam začal něco povídat, oni byli ještě tak slušní, řekli, ne, tady ne, jo, to prosím vás, vyklidte pole někde jinde klidně. A on nedal pokoj, on byl skutečně odhodlán.